to tvoření strašně ráda vzpomínám a jsem vlastně vděčná za ten proces. Musím říct, že když na tohle vzpomínám, tak je mi jedno, jestli se Božena hraje nebo nehraje, nebo jestli netrpím tolik tím, že to uvádíme relativně málo, protože ten proces té tvorby byl tak úžasně naplňující a díky tomu, že jsme si v tom covidu na to dali čas, nespěchali na sebe ani na ten proces, tak to za mě je to, o čem umění je. O té tvorbě. O tom, jak ty věci vznikají. A věřím, že díky tomu, že jsme to takhle udělali, tak to z toho představení je cítit, že to není choreografie, že to není nějaká forma vymyšlená, kterou my jenom naplňujeme. Že to je prostě něco, co vyvěrá z takového flow, který vzniklo autenticky, úžasně, nasále, po hodinách a hodinách, povídání si, tvoření, hledání, bez tlaku, bez spěchu, v důvěře, v souhře. Magie.